jsem rád, že jste se přihlásili do odběru v té jiné sekci, té placené sekci, a že získáme i nějakou korunu od vás a tím budeme moct aplikovat dál, protože to testování, víte sami, že Tesla jako takovej zkrachoval vlastně na tom, že neměla peníze. A my to teď uděláme formou toho zájmu, takže jestli jste se přihlásili do té první stovky, tak je to samozřejmě super, protože to je za hubičku, a když už se potom někdo přihlásí samozřejmě tisícátej, tak už to docela bude stát třeba 10 korun za video, že jo, vy to budete mít za desetinu. Ale kdo dřív přijde, ten dřív malé. Koukám se na to po hodině, takže tady ta pravá je pyramidální, tady ta je klasická. A koukneme se tedy, jak je na tom třeba i ta podlaha. Takže podlaha v tuhle chvíli je na tom tak, že má 31,3. Podlaha před. Podlaha před je 30,1. On se asi moc toho nezměnilo. Kouknu na obyčejnou vodu. Píplo. A kouknu na to, je tam 27. A pyramidální a tam je 26,5. Tak přátelé, tady vy zřejmě vidíte, že pyramidální voda si až tak nechce diktovat to, co jí druhej nám dává, to znamená, jde si svojí cestou. Znamenalo by to možná to, že ona se pomaleji bude nadřívat, ale pak tedy by pomaleji mohla i dávat energii nazpět, a to by mohla být cesta. To znamená, impuls od Tesly byl, měřte současně s klasickou vodu a vodu, která bude déle jak 24 hodin v pyramidě. A vidíte, co se stalo, nebo co se děje. Uvidíme, jak to poběží dál. Já doufám, že to není způsobeno jenom tím, že by teplota toho větráčku na téhle straně byla větší než na tamtý, ale i to může být. Takže tady máme 30,1. A my změříme tuhle stranu. Tak paradoxně tam je 33,2. Takže pravda to je, že tam je trošičku jiná teplota. Uvidíme, co bude dál, přátelé. Nebudeme dělat unáhlené závěry. Uvidíme i to, jakým způsobem ta voda bude tu teplotu ztrácet. Takže díky za vaše příspěvky a určitě nás neopouštějte a uvidíte, že něčemu se dostaneme, a samozřejmě z těchto testů budete profitovat i vy, protože vy společně s námi můžete si pak sestavit pro svůj barák takovou baterii, aby se skládala z vody, z písku, to, co je dosažitelné, a ne aby jsme někde těžili litium a platili někomu za to šílený prachy. A dojdeme k tomu, že budete mít v baráku něco, co se dá nahradit třeba půlmilionovou investicí, když si lidi koupili baterie. Takže buďte s námi, těším se za hodinku zase, jak to bude vypadat. Ahoj, takže tohle je druhá hodina.